tuto chvíli bych vám rád velmi stručně řekl, co vás dneska čeká a nemine. A pokud si to necháte ujít, co vás nečeká a nemine. Čili dneska budou probíhat humorné přednášky. Máme tu různá témata. Máme dva cykly přednášek, vážně, nevážně, o vědě a vědcích. A druhý cyklus přednášek, The Best of Science Café. Zábavně vědecké přednášky. Ano, dále se můžete potkat s animovaným... Jenom na každý dodání, jak máte na chodě. Tak. I šel vědec krajinou. Kdo si chce přilít? Já. Tak opatrně, pokud se zabarvíte, tady vzadu je záchod, tak se tam běžte umýt. Ano. Akorát láva vytekla podle mě trošičku pomalej. Tam ještě něco. Vlivem elektrolyzy, vidíte, je to hodně nabité. Vlivem elektrolyzy se začne vyvíjet vodí. Jo? Tak, teď jsme to nabili. Ano, je to nabité, připojíme generátor a připojíme motor, který je poháněný na právě tady ten vodík. Kdyžko měl jízdit. Ano, kdyžko musí. Jo, když si to pustíte na zem. A tím se vytváří napětí. A máme blesk. Je to proto, že jsme tam napustili do toho akvária fluorid sírový, který je zhruba 6x těžší než vzduch. A tím, že je těžký, že jo, tak se drží v tom akváriu. Tady tuhle tu vaničku vlastně máme jenom plnou vzduchu, to znamená, je to dost lehčí, takže to pěkně na tom chloridu sírovém pěkně plave. Jo? Stejně jako kdybyste hodili dřevo do vody. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37,